Jirkovi to evidentně nejde. Dívejte se na to, asi dělá něco špatně. Dívejte se na to. Něco je tam špatně. Mám mu poradit? Dobrý, tak já mu poradím. No, na nás to jde. Podívejte se na to, jak krásně to jde. A víte proč? Když mrknete na moje video, tak budete vidět, jak správně to kolo povolí a na jakým fyzikálním základu to pracuje. Takže neváhejte, honem hop na video.